padelská házená má poměrně velikou základnu. Jsme druhý největší sport na Pajedlích. Máme cirka 60 děcek a staráme se o to, aby z nich vyrůstali pořádní sportovci a dobří kamarádi. Nábor provádíme každý rok na začátku září, ale klidně vezmeme každého, kdo přijde během roku, nemáme v tom žádný problém. Založení apelské házené se datuje na rok 1920. Začalo hrát místní ženy. Muži začali hrát až 1939. Hráli na bažantnici, teďka je tam fotbalové hřiště. Bylo to tak veliké, že chodilo 300 až 900 diváků. V roce 1974 začali stavět hřiště na zámeckém areálu. Stavili to v akci Z. Naši předchůdci, chlapi, kde makali stovky hodin, aby vzniklo to krásné dílo, kde jsme my vyrůstali. Byl tam tartan, umělý povrch, druhý v republice, protože tenkrát gumárny Gottwaldov to nějakým způsobem dokázali přenést do napajdel. A největší úspěch, co se týče napajdelské házené, byla extraliga v roce 2005-2006. Kdy jsme museli odehrát v Otrokovicích na Štěrkáču. A protože v Napajedlích nebyl vlastně hala, která splňovala rozměry na extraligovou házenou. V roce 2020 máme vlastně 100 let házené v Napajedlích. Co byly covidové roky dva, tak nám nedovolili oslavit tady to výročí krásné. Takže tento rok se do toho teda vrháme s plnou vervou. Líbí se mi naházené to, že můžem tady běhat a můžu být tady s kamarádama. Naházené se mi nejvíc líbí házení a že můžu dávat góly. Mně se nejvíc naházené líbí to, že můžeme dávat góly a můžeme si na začátku dělat, co chceme. Že můžeme jezdit na turnaj a že můžeme na začátku můžeme hrát, co chceme. Že můžeme hrát turnaje a že si to zahraju s kamarádama. Že můžeme dávat furt góly, že to není jako u fotbalu, že padne jeden gól za zápas, že tam je strašně moc gólů a strašně moc příležitostí. Zápasy, tréninky a že si můžeme občas povykladat, mám nové kámoše. Je tady super kolektiv a je to zábava. Že můžu sportovat a hrát super kolektivu. Baví, jsem tady už dlouho a baví mě naházené to, že se zlepšuju a zlepšuju. Házená je vhodná, dá se říct, pro všechny děti, co jsou pohybově nadané, co se rádi pohybují. Je to kolektivní sport, uplatní se všechny druhy pohybu, takže házená je vhodná de facto pro každého. Co děti potřebují, když by se chtěli přihlásit do házené? Takže děti na trénink potřebují toho velmi málo, stačí trenky nebo kraťase, tričko, boty do haly, vše, co potřebují na trénink. Takže scházíme se tady s těma mladšíma se scházíme dvakrát týdně, úterý, čtvrtek od 4 hodin do půl šesté. Starší děti mají tréninky od půl páté do šesti momentálně, taky úterý, čtvrtek a mají tomu ještě pátek přidan. A pak máme ještě úplně nejmenší děti, což je školka, první třída a ty nám chodí ve středu na Sokolovnu od půl páté do šesti. Turnaje. Děti se pravidelně zúčastňují turnajů z Zlínského kraje. Objíždíme tady města okolo, oddíly okolo, jako je Holešov, Zlín, nejdál máme Zubří
a Rožnov pod Radhoštěm, takže tyto turnaje objíždíme zhruba od března do konce května. Takže do mini házené momentálně chodí do těch mladších, chodí teďka 15 dětí, ty jsou za mnou, do těch starších chodí zhruba 20 dětí. Je to pohyblivé, protože někdo přijde nový, někdo skončí samozřejmě, jak to u dětí bývá. A na Sokolovnu, ti nejmenší, jak jsem říkal, co je školka, tak tam chodí zhruba 10 dětí. Takže mini házené se momentálně věnuje 6 trenérů, 2 nám chodí těm nejmenším na Sokolovnu, to je Tomáš Vrzala a Václav Uříček, tady těmto mladším, o ty se starám já, tady s paní Jirákovou a vedle máme ještě ty nejstarší, o které se nám stará pan trenér Mancel s panem trenérem Hanáčkem. Dál máme ještě starší žáky a o ty se nám starají 3 trenéři, nebo 2 trenéři a vedoucí družstva, je David Nilica, René Blahuš a Blanka Blahušová, která je vedoucí družstva. Co bych popřál házené do dalších 100 let? Asi hodně dětí, které se nebojí sportovat. Hodně aktivních dospělých lidí, kteří se nebojí přiložit ruku k dílu. A všem bych chtěl dohromady říct, že když se rozhodnou vůbec sportovat, takže najdou kamarády a přátelé na celý život. A myslím si, že to je to gro, proč to všichni dělají. Házená je super. Házená na pedle jede. Chci taky hrát házenou.